Pepa se mě ve svém dotazu ptá, zda lidé takzvaně obnovit biochemii. Zkusíme z tohoto dotazu vytěžit maximum pro vás všechny a já budu tentokrát brutálně upřímná, navzdory tomu, co můžete velmi často slyšet od odborníků. Pepa mi píše, dá se obnovit sexuální chemie mezi dvěma partnery, i když sex nikdy nebyl to hlavní, proč spolu jsou? V současné době v tříletém vztahu již rok a půl ta chemie absolutně není. Pepo, beru to tak, že se mě vlastně ptáte, zda jde obnovit to vysoké vzrušení, které je na začátku vztahu ve stavu zamilovanosti, kde nám stačí, aby se na nás ten druhý jenom podíval někdy, nebo se nás jenom letmo dotknul a všechno v nás vibruje. Máme motýlky v břiše, nebo nám rovnou útrobami projede vzrušení jako blesk z čistého nebe. Tohle všechno je vlastně součástí toho stavu zamilovanosti, něčeho, čemu se ve vědě dokonce říká stav romantické lásky. Vlastně se jedná o stav, kdy není třeba se vůbec o nic snažit a všechno tak nějak funguje samo. Některé výzkumy ukazují, že za tenhle haldou hormonů vyvolaný stav v našem mozku může zjednodušeně řečeno dvojice hormonů dopamin a norepinefrin. Dopamin může za pocit odměny v mozku, to je ten hormon, který udělá ve vašem mozku jo, ach, to je fakt super, jo. To je takový to jako uspokojení, odměnění. No a norepinefrin, ten nás zase udržuje v bdělém stavu, ve stavu pozornosti, aktivní, motivované a nabuzené pozornosti zaměřené na toho druhého. Co bude teď? Ten mě zajímá, toho chci. Je to vlastně neustále přitahování pozornosti k objektu našeho zájmu. A teď k vám, Pepo, budu naprosto upřímná. Na začátku vztahu se vlastně příroda postará o to, abychom byli trošku zdrogovaní. On je to totiž tak trochu stav, který se podobá tomu, jako kdybyste si vzali trošku kokainu, lajničku. Můžu se mýlit, ale možná si tímhle způsobem asi úplně nechcete obnovovat biochemii ve vašem vztahu, že? Pak je to ovšem další cesta. Víte, hodně toho bylo napsáno o takzvaných zrcadlových neuronech. Máme je tady takhle za orbitou, orbitofrontální kortexu, to je ta přední kůra mozková. A je to vlastně skupina neuronů, která nám pomáhá zrcadlit emoce, pocity, doslova vlastně spolucítit emoce těch druhých. Je zajímavé, že se hodně píše o těchto neuronech v souvislosti s empatií při smutku, při pocitech třeba bolesti, při pocitech třeba i sdílení veselí, radosti, když jste třeba v divadle na komedii. Dokonce se díky těmto neuronům zrcadlícím můžete nakazit velmi často emocemi studu nebo nejistoty, nervozity nebo úzkosti. Doslova pochytit emoce toho druhého, než byste stihl říct švec. A někde vlastně nenajdete informace o tom, že se díky těmto zrcadlovým neuronům můžete nakazit i vzrušení. Jenže on nejspíš opravdu neexistuje žádný rozumný důvod, proč bychom se nemohli vysokým až skoro vášním vzrušením prostřednictvím zrcadlových neuronů nakazit od druhých lidí při sdílení. Takže možná je tu i odpověď na to, proč nás lidi tak baví sledovat porno, že? Z toho tedy, milý Pepo, plyne, že můžete použít třeba právě nějaké trošku kulturní erotické dílo, aby to vzrušovalo i vaši partnerku, abyste se prostě jednoduše zkusili nakazit emocemi vzrušení prostřednictvím sledování videa, anebo ještě možná lépe zajít na nějakou živou swingers party, ne proto, abyste souložili s dalšími lidmi, ale abyste se v otevřeném prostředí dovolili si navzájem se trošičku kontaminovat, nakazit vzrušením od dalších lidí. Podobně jako se necháváte nakazit emocemi od dalších lidí v běžném životě, tak stran vzrušení je hold potřeba podstoupit trošičku jiné kroky, abyste dokázali nebo si dovolili vstoupit do komunity, která vlastně umožňuje sdílení i emocí vzrušení, což není v naší kultuře příliš tolerováno. No jo, jenomže, jak jsem pochopila z vašeho dotazu,
jde o to, že sex nikdy nebyl to nejdůležitější ve vašem vztahu. Takže otázka zní, jak byste to mohli vyřešit jinak? Jak byste mohli dostat do mozku víc dopaminu a norepinefrinu, o to jde, aniž byste v podstatě museli absolvovat nějaké, řekněme, pro spoustu lidí extrémní sexuální aktivity. Tohle všechno si řekneme v pokračování našeho videa, které najdete na www.sex-cafe.cz, kde máme celou videotéku programu Sex Café už za 2,5 roku na shromážděné informace o spoustě sexuálních témat, tipy pro váš lepší sexuální život i náměty na partnerská cvičení či důležité a seriózně prezentované informace z vědy. Najděte si www.sex-cafe.cz. Pokud se zaregistrujete, můžete se v pohodě zadarmo dodívat na tento díl a zároveň sledovat celý archiv zhruba 20 hodin informací po dobu jednoho týdne, brouzdat v něm a pokud se vám něco z toho bude líbit a bude vás to inspirovat, budeme rádi, pokud nás podpoříte částkou 90 Kč na celé další 2 měsíce, po které získáte přístup do našeho archivu. Když se nebudete chtít dívat dál, budu se s vámi opět příští týden těšit tady na YouTube nebo kdekoliv, kde nás sledujete, zase na viděnou. A my ostatní pojedem pokračování tohoto videa. Řekneme si, jak do mozku dostat víc norepinefrenu a dopamínu a jak tím vlastně, a zdali to vůbec jde, obnovit ten počáteční stav zamilovanosti a vášnivosti na začátku vztahu.